apríl, každoroční událost, která jednu polovinu lidstva pobaví a druhou donutí se zhroutit nad všemi těmi falešnými zprávami. U nich si neuvědomí, že jde jenom o vtip. Ošemetné je to i v případě her a herního světa. I proto jsme dnes dali dohromady nějaký ten seznam toho nejzajímavějšího, co jsme my sami našli. Rozhodně to nebude všechno, takže nám nezapomeňte do komentářů hodit i to, na co jste narazili vy. A jestli vás něco v následujícím videu pobavilo, nezapomeňte i na like. Díky a pojďme na to. Začít musíme něčím, co se na první pohled sice jeví jako vtip, ale ve skutečnosti to tak úplně není. The Mother of Sonic the Hedgehog je skutečně hratelnou hrou, kterou si můžete zdarma stáhnout a budete v ní muset přijít na to, kdo zavraždil Ježka Sonika. Přijde vám české Kingdom Come Deliverance jako jednoduchá hra? Pak vás potěší nové DLC s názvem Ultra Hardcore Henry. Mezi jeho vlastnosti patří nemožnost ukládání, zákaz koní, skutečná permasmrt, hra se vám po smrti sama odinstaluje a nutnost hrát hru v latině. Tak hodně štěstí. Pokud máte rádi českou retro střílečku Hrot, radujte se. Spytihněv oznamuje nový titul, Salamander Wars. Hodně to na nás působí jako reskin právě Hrotu, akorát s ještěrkama. Ale nebudeme přece soudit podle jednoho traileru, že jo? Larian Studios jsou známí pro jejich vstřícný přístup ke komunitě a hlavně naslouchání zpětné vazby. Přesně proto se snaží ještě před vydáním Baldur's Gate 3 dovést jejich hru k dokonalosti. A protože hráči velmi rádi takzvaně čízují souboje, můžete se nově stát sýrem. Tak a teď bychom tu pro vás měli jednu žhavou novinku. Doslova. Minecraft Launcher byl vývojáři obohacen o minihru s hořícími plameny a vaším úkolem je pomocí myši oheň uhasit. Mnozí fanoušci byli zmateni, když launcher spustili poprvé, ale naštěstí není důvod panikařit. Virtuální peklo lze pouhým stisknutím tlačítka Firepad Out jednoduše uhasit. Minecraft a April jsou dlouhodobí parťáci, kteří každým rokem přicházejí s novými a kreativními nápady, jak překvapit svou hráčskou základnu. My jenom doufáme, že jste zanechali chladnou hlavu a nesnažili jste se počítač uhasit vodou. Další, kdo se z nás vystřelil, byli autoři survival hry DayZ. Ti na YouTube vypustili trailer s rozšířením, ve kterém do hry přidali stíhačky. Takže zombíky, tak jejich křídly klidně rozpulíte. A celý popisek videa je napsán morzeovkou. Na twitterovém účtu Open World Adventury Chia jsme se zase mohli nechat nachytat tím, že se v jejich hře objeví Chirex. Prostě T-Rex, akorát Chia, do kterého se můžeme převtělit a stane se tak hratelnou postavou. Je škoda, že to je jenom apríl, protože to vypadá fakt dobře. S novou kapitolou do Elder Scrolls Online přišla i karetní hra Tales of Tribute. Ta by měla být kompletně předělána. Ve světě Tamrielu totiž najdete nové speciální bose, s těmi však nebudete bojovat, i když ne tak úplně. Místo mečů, šípů a kouzel si to s nimi totiž rozdáte právě v karetní hře Tales of Tribute. S tím se pojí i nové kraftovací a dropovatelné sety. Například set Hero of Tribute vám bude dávat výhodu, díky které můžete jednou v každé hře vzít zpět svůj tah bez jakékoliv penalizace. No a srandu si z nás nedělají jenom vývojáři a různé herní weby, ale i výrobci hardwarového vybavení. HyperX představilo sluchátka, které vás budou kropit vodou s motem Stay Hydrated. Razer zase ukázal Razer Razer, první herní bezdrátovou myš, která vás zároveň oholí. Nikoli však svou cenou, ale opravdu vám perfektně zastřihne vousy. A ano, je RGB. Australská Nintendo komunita na svém Twitteru přišla s tím, že na trh vypouští speciální hydratační drink Metroid Prime, a to za pouhé $4.20. Pozadu nezůstal ani dánský výrobce stavebnice Lego, jejich Majestic Horse je, no, tak trochu divnej. A pozadu taky nezůstal ani náš dlouhodobý partner CZC.cz. Ti na trh přinesli naprosto revoluční novinku, a to službu CZC Plesk, která závody řeší do 25 hodin. Stačí službu objednat a jejich Plesk jednotka dorazí a jedním profesionálním úderem poruchu vyřeší. Teď navíc s 25% slevou pro první čtvrtinu zákazníků.
Tak co, jak se vám tyto aprílové žertíky líbí? Naletěli jste na nějaký z nich? No my totiž ne, jsme prostě tak dobrý. A to samozřejmě apríl není, protože my jsme fakt dobrý. A vy můžete být taky, když nám dáte odběr. Zároveň budete dobrý, když do komentářů dáte pro pobavení ostatních i nějaké další aprílové forky. Jo a v poznámkách od Fioli sdělujeme mám ještě napsáno, že Games.cz, Vortex a Zinc prý odkoupil nějaký bohatý investor Filip Kraucher, ale to bylo asi do 90 vteřin. Každopádně, jestli ho někdo znáte, popřejte mu hodně štěstí. My se s nějakým zbohatlíkem s nadětou peněženkou uchlácholit nenecháme. A proto se uvidíme u dalšího videa.